Chystáme pro vás největší akci roku 2024. Oslavu 70. narozenin hvězdárny Žebrák. Co všechno vás čeká? Krásný den. Přesně před rokem Václav Vidra, pohádkový král, tedy Václav V. Vidra zvaný, navštívil hvězdárnu Žebrák a povýšil ji na pohádkovou. No a letos přijede na hrad Točník, obsadí ten, no a pak vás na náměstí v Žebráku čeká také 22. pohádkový den. Královsky srdečně vás veme na 22. ročník pohádkového dne v Žebráku u Berouna. Budeme se na vás moc těšit a je to 21.6., čili v červnu. Královský to měsíc, pane kancléři. Hrad Točník tam bude rovněž. A bude to samozřejmě na hradě. Není můj, ale je to Točník. V pátek večer vás pak čeká velký koncert u hvězdárny. Bude tu Michal Šindelář s kapelou a vrcholit celý večer bude také ohňostrojem. Bude to přesně stejně tak, jako před 20 lety. No a pak v sobotu celý den i vlastně celý večer vás čeká veliká akce. U nás u hvězdárny vyroste kosmodrom Žebrák. A na co se můžete těšit? Budou tu nafukovací rakety. Budou tu mimo jiné i rakety, které budeme startovat přímo do vesmíru. Takové speciální vodní. No a čeká vás i jeden obří nafukovací měsíc. Ten bude tentokrát vlastní. Ostatně, jak to vypadalo před rokem, tak na to se teď podívejte. Také letos na této akci bude samozřejmě stánek s občerstvením, čeká vás i astronaut, se kterým se budete moci vyfotit a budou tu i odborníci na kosmonautiku. Jen tak pro zajímavost, třeba Honza Spratek, Milan Halousek nebo třeba Tomáš Přibyl. A pozor, přijede i první český kosmonaut Vladimír Remek. A samozřejmě vás všechny na tuto speciální akci srdečně zveme. Mám velkou radost, že můžu pozdravit všechny příznivce kosmonautiky a astronomy kolem hvězdárny v Žebráku a popřát jim hodně zdaru a čistého nebe. Ať samozřejmě jsou úspěšní, nebo ať jste úspěšní při všech dalších pozorováních.